Podnikni to. Tak se jmenuje bezplatný kurz, který ve spolupráci se Vsetínskou radnicí vyhlašuje stejnojmenná platforma pro začínající podnikatele. První workshop odstartuje ve čtvrtek 31. března v budově podnikatelského inkubátoru na Maštaliskách. Ta prvotní myšlenka, nutno říct, přišla zhruba před rokem, v době, kdy vlastně byl i lockdown, byl covid, a mnoho lidí právě v souvislosti s lockdownem přemýšlelo a hledalo nějaký další způsob své obživy nebo rozšíření možností finančních příjmů. A dostali jsme tady tuto nabídku, byli jsme s ní osloveni a přišlo nám to natolik zajímavé, že jsme chtěli, aby lidé u nás ve městě tuto příležitost měli. Kurz bude probíhat jedenkrát týdně po dobu 5 týdnů. Lektorkou a průvodkyní kurzu bude podnikatelka Jana Skalková. Účastníci se mimo jiné naučí, jak předcházet největším začátečnickým chybám. Aby se pokud možno co nejvíce eliminovalo riziko nějakého bankrotu, nepřiměřených výdajů, a právě od toho je tam nastavena ta spolupráce se zkušeným podnikatelem, který by právě těm lidem měl předat jakési know-how a rady, čemu se vyhnout, na co si dát pozor. Kurz je určen nejširší veřejnosti. Pro lidi, kteří třeba dneska už nějakou práci mají, ale třeba uvažují o změně, nebo pro lidi, kteří jsou na mateřské či rodičovské dovolené, nebo taky pro studenty, kteří by rádi zahájili podnikání. Zájemci o kurz, který začíná poslední březnový den, se můžou přihlásit na webu podniknito.cz, na podstránce Podnikni to na Vsetíně, nebo na mailu pláteníková@podniknito.cz.